slouží především jako tiskové středisko, kde vždy je tady tisková konference po domácím utkání a mužstva. Podepsalo tady smlouvu spoustu známých osobností, jako třeba Horcík, Petr Švancara. Teď se nacházíme v dalších místnosti zázemí našeho klubu, první FK Příbram. Je to kancelář moja, pana Starky, taková bych řekl jedna z nejdůležitějších kanceláří, protože tady se kupují, prodávají hráči, angažují se noví trenéři, odchází ti neúspěšní, takže si myslím, že fanoušci mají jedinou možnost vidět, jak naše kancelář vypadá. Můžou si představit, co se tady v ní asi všechno odehrávalo a bude ještě odehrávat. Pan Starka je věřící, tak tady vidíte spoustu postav a motivů k této víře, které věří, a protože nyní je vášním golfistou, tak si můžete podívat, že je tak úspěšný, že naší skříňku, naší kanceláři už zdobí na jeden pohár z golfového turnaje. Tupac je lídr asi aktuálně s Rickem Rossem jeho zájmu, a to je i tripová muzika, hip-hop, takže tyhle ty dva bych zmínil asi jako nejvýznamnější v jeho repertoáru. Tohle je právě ten balkon, z kterého sleduje tradičně prvoligová utkání naše domácí, které se odehrávají na tomto stadionu. Prezident klubu a vlastně takový nejvýznamnější muž, který stojí hlavně za tím, že se tady Příbrami hraje liga, je to pan Jaroslav Starka. Vzpomínám moc rád na tu fotbalovou kariéru, kterou jsem tady prožil v Příbrami, a vlastně celou ligovou kariéru jsem prožil jenom tady, a jsem moc rád, že jsem dostal šanci být jako trenérem tady a pracovat dál v tomto klubu, protože děčím jim za to, že tu šanci jako fotbalistovi mi dali, a myslím si, že něco jsem se naučil a pořád se učím a můžu tady ty zkušenosti předat dál dalším hráčům. Tak zázemí je tu perfektní, že jo, teprve co se týče mládeže, tak všichni víme, že dokážeme připravit i hráče do světa, ty mladí hráče dokážeme připravit do světa, a myslím si, že s touhleto mládeží a s tím kolektivem, co tady je, tak pracujeme velmi dobře, myslím tím trenerským kolektivem, a jak všichni víte, tak připravujeme tady i akademii, kterou vlastně tady všechno řeší ven přes, nebo dělá tady pan Větrovský. Takže už se těšíme i tady na tu roli, mít tady jakoby ten první tým a mít tady tu akademii, a myslím si, že to tady bude hodně dobře fungovat. Tak tohle je království, které asi našich hráčů a trenérů zajímá nejvíc diváků. Pokyny tady udělalo spoustu slavných trenérů, ať již Massimo Morales, který působil i ve slavném Bernu Mnichov jako asistent Giovanniho Trapattoniho, František Straka, ale i třeba bývalý reprezentační trenér Josef Chovanec nyní tady udílí pokyn je realizační tým. V současné době je tady kolem 20 hráčů do pole a 3 brankáři. Právě se nacházíme v masérně, kde hráči před tréninkem i po tréninku se na to připravují nebo regenerují. Tady provádíme tejpy, předzápasové masáže a pak samozřejmě regenerace, které probíhají každý den po tréninku a po zápase. To je další část zázemí, které patří zejména ke sportovní části zázemí, ke kabině a mužstva. Je tu celkem asi 16 posilovacích strojů nejrůznějších rozmanitých podle toho, jak potřebují trenéři, zejména to ovládá kondiční trenér Marcel Mácha, taková žijící legenda našeho klubu, která to odehrála přes 300 zápasů. Nacházíme se v další místnosti zázemí a mužstva. Je to takzvaná videomístnost, kterou využívají hráči a realizační tým k tomu, aby si analyzovali chyby z utkání, které právě proběhlo, anebo aby se připravili na soupeře, který je čeká právě v tom nadcházejícím zápase. Teď jsme v místnosti, která je určená pro největší sponzory klubu, do které občas chodím já, ale radši se dávám na tribuně, protože tam je to lepší atmosféra. Tak nacházíme se v jedné z našich VIP loží. Náš stadion disponuje celkem třemi VIP ložemi. Toto je zlatá označení Gold, kde chodí střední a větší sponzoři. Máme ještě jednu místnost, to je diamantová, to je pro největší sponzory a partnery klubu, a stříbrná, to je spíše pro bývalé hráče a zástupci hostujících mužstev. Tato místnost disponuje kapacitou asi 100 míst, vidíte, že je možno se z ní dívat přímo na hrací plochu, a na to jsme pěšně, protože ne každý stadion může nabídnout, že má zvěry pivo, že může přímo na hrací plochu.